running out of oil. The world is running out of oil. Z nejtemnějších nocí v dějinách Československa 20. naděje na 20. srpna. Look, fine. Třeba medicíně, samozřejmě medicína má za cíl léčit. Zajímavější. Ruský je ovšem od některého z našich posluchačů a dáme jí přednost. Dobrý den. Ano, můžete položit svou otázku. Dobrý den. Stlumte si prosím rozhlasový přijímač. Ano, už se slyšíme. Můžete položit otázku. Dobrý den. Dobrý den, my vás slyšíme. Je potřeba, abyste si stlumili rádio, protože jinak asi budeme mít vzájemně ten příjem velmi komplikovaný. Ano, a už můžeme. Prosím vás pěkně, já mám takovou připomínku. Podívejte se, vy se tam My vás slyšíme, ano. Ano, slyšíme. Vy jste začal, paní redaktorka, začala vy před tou opravdu. Takové počasí, je to také extrémnější, třeba suchá. Tak jsem měl takovou brožurku, kde jsem a my se nyní vlastně dostáváme, blížíme k maximu